V Ústí nad Labem rozkvetla Davidova hvězda ze žlutých krokusů. Postarala se o to základní škola Elišky Krásnohorské. Květiny vysázeli žáci 9. třídy v městských sadech u pomníku ústeckých židů, kteří za druhé světové války zahynuli v koncentračních táborech. Žáci základní školy se zapojili do projektu Krokus a vysázeli zde krokusy, žluté krokusy ve tvaru Davidovy hvězdy a připomínáme si tímto oběti, dětské oběti holokaustu. Já jsem za to moc ráda, jsem ráda, že mladá generace si připomíná takto dějiny našeho státu, našeho města. Určitě je dobré, aby mladá generace se zapojovala, aby si připomínali to, co se u nás v Ústí nad Labem událo a byla bych moc ráda, aby se zapojovali do budoucna i další školy. Na rozkvetlou Davidovu hvězdu se přišla podívat také předsedkyně židovské obce v Ústí nad Labem Anna Ťupková. Za židovskou obec můžu říct, že z toho mám velice dobrý pocit, vypadá to hezky a jsem spokojená, že i dnešní mládež má zájem o historii tohoto města a snaží se to dát najevo aspoň vysázením květin v podobě Davidovy hvězdy. Sázení žlutých krokusů jako připomínka židovských obětí holokaustu je celosvětový projekt, který vznikl v Irsku. V České republice ho propaguje Židovské muzeum v Praze. Žlutá barva připomíná hvězdu, kterou museli Židé za druhé světové války nosit na viditelných místech. My jsme se kontaktovali s Židovským muzeem v Praze, který vlastně byl svým způsobem iniciátor tady toho, že naše škola se zapojila do tohoto projektu s tím, že potom jsme oslovili i židovskou obec tady v Ústí nad Labem plus samotné město, které nám poskytlo tyto prostory. Takže jsme usoudili, že ty krokusy společně se žáky samozřejmě zasadíme tady v těchto městských sadech. To jsou vlastně studenti 9. ročníku a oni tohle téma mají vlastně v rámci dějepisu nebo se učí o něm v dějepisu, takže jsme si řekli, že by bylo dobré, aby nejenom ze školních lavic tohle téma nějakým způsobem uchopili, ale i aktivně, aby se tady na tom tématu nějakým způsobem podíleli, takže jsme vybrali právě tento projekt. Žáci základní školy Elišky Krásnohorské se do projektu Krokus zapojili rádi. Já si myslím, že to je důležitý. My se o tom vlastně i učíme ve škole a je důležité na tyto historie nezapomínat. A myslím si, že teď jsme to poměrně pěkně obživili a připomenuli. Podle mě jsme se i jako třída, jako kolektivně s tím spojili. Bylo i celkem hezký počasí, takže si myslím, že se to jako vydařilo jako akce. Jen loni se do projektu Krokus zapojilo 55 000 studentů z Evropy a Irska.